Vážení milí diváci, kdy zpíváš vánoční koledy? Veselé vánoční hody, zpívejte dítky koledy, o tom, co se skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. O tom, co se skutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. Ahoj, mami, ahoj, Kuby, co to tady zase zpíváš? Ale mami, já zpívám vánoční koledy, víš? A proč zpíváš vánoční koledy, když nejsou Vánoce? Po naučení na závěr, nespívejte vánoční koledy, když nejsou Vánoce. Pokud se vám dnešní, kdy zpíváš vánoční koledy, líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní, kdy zpíváš vánoční koledy, nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr Kuba Banzit.